Vítejte u dalšího vydání Světa motorů. Pohodlně se usaďte, motoristická 40-minutovka právě startuje. A na co se v ní můžete těšit? Nejprve vám nabídneme reportáž ze Sosnové, kde čtvrtým závodem pokračovalo mistrovství České republiky v motokárách. Poté se podíváme na motokros do Přerova. Předposlední závod letošní sezóny určil 2 ze 3 mistrů republiky. Vrcholem domácí rallyové sezóny je zajisté Barum Rally. My jsme se s kamerou přišli podívat, jak se na ní někteří jezdci připravují. Poté se přesuneme do Německa, kde se podíváme na závody Seat Leon Supercopa. A na závěr vám popíšou novopečení mistři Evropy, jaký byl letošní Eurotrial. Přeji hezkou podívanou. Závodem v Sosnové se mistrovství České republiky v motokárách přehouplo do své druhé poloviny. Slunečné počasí přilákalo diváky, na druhou stranu ale jezdcům přibyl jeden náročný soupeř, tím byly opravdu vysoké teploty. Piloty tak stáhlo závodění o něco více sil než obvykle. Ti zkušenější ale na sobě nenechávali nic znát a plně se soustředili na přípravu a samotné závodění. A to už jsme před startem první třídy EasyKart 60. Startovní číslo 77 má na své motokáře Dominik Javůrek. Ten je s velkým náskokem vedoucí jezdec českého mistrovství a svou suverenitu chtěl prokázat i zde. Tento mladý pilot také do druhé bodované jízdy nejlépe odstartoval. Za svými zády po první zatáčce udržel všechny pronásledovatele. Na druhém místě jezdil se startovním číslem 25 Stanislav Garstecky a za ním se 40 Marcel Grubsinsky. Javůrek je letos k nezastavení. Jen v jedné letošní bodované jízdě dojel mimo medailové pozice. Zde v Sosnové vyhrál obě jízdy a připsal si 7. vítězství. Zatímco o vítězi se spekulovat nemuselo, velký souboj se svedl o místa za ním. Nakonec byl v této jízdě druhým nejrychlejším mužem v cíli Grubsinsky a třetí Garstecky. A jak se tyto výsledky promítly do průběžného hodnocení? Dominik Javůrek vede s náskokem 88 bodů na Josefa Jarkovského. Třetí je s odstupem dalších 7 bodů Tomáš Horský. Dalšími, kteří se postavili na start, byli jezdci ze třídy EasyKart 50B. V první bodované jízdě zvítězil Marek Pytlík s číslem 25 a připsal si první body do českého mistrovství. Do této druhé jízdy ale odstartoval až jako druhý. Nejlépe totiž závod rozjel Patrik Arnošt, který má na své motokáře startovní číslo 10. Za druhým Pytlíkem jezdila se 115 Klaudie Haladová, kterou se 27 stíhal Adam Králík. Marek Pytlík prožíval opravdu skvělý víkend, zatímco v předchozím závodě ve Vysokém Mýtě dojel v první jízdě na 9. pozici a ve druhé na 7., tak zde doslova zářil. Jak už jsme zmínili, první bodovanou jízdu vyhrál a nyní jezdil na skvělém druhém místě. Polepšil si také Patrik Arnošt, v Sosnové byl nejprve 4. a nyní si jel pro vítězství. Za to malinké zklamání bylo u Klaudie Haladové, ta totiž přepustila svou 3. pozici Králíkovi a v průběžném hodnocení spadla z 8. místa na 11. Jeden z diváků už se nemohl dočkat dalšího závodu, o který se postarali jezdci třídy Honda GX 390. Tak se na něj pojďme podívat i my. Motokára s číslem 211 patří Petrovi Finsterlemu mladšímu. Tomu patřila před Sosnovou průběžná 2. pozice. Na tu si naopak se 7 dělal zálusk 3. Karel Bauer. A motokára se startovním číslem 7 byla také na čele po startu této druhé bodované jízdy. Za Bauerem byl na 2. pozici Radim Fébr, který má 3. Třetí byl Petr Finsterle a na 4. místě jezdil po startu Jaroslav Mizera se 64. Bauerovo vedení ale trvalo jen 1 kolo, poté se totiž do čela závodu dostal Fébr. Ten je také na čele českého šampionátu a své vedení si v Sosnové jen upevnil. První jízda se stala jeho kořistí, zajel v ní nejrychlejší kolo závodu, ale do poslední chvíle bojoval s Bauerem.
Nakonec ho porazil o pouhé 2 desetiny a diváci se mohli těšit, že i v této jízdě to nebude mít jednoduché a o vítězství bude muset bojovat do posledních metrů. Za vedoucí dvojicí jezdil Finsterle mladší, ale na Sosnovou nebude vzpomínat v dobrém. Stejně jako v první jízdě byl i v této druhé vyloučen a 3. místo tak připadlo Jaroslavu Mizerovi. Ten skončil 3. i v celkovém víkendovém hodnocení. První pozici i nyní uhájil Febr. Bauer se tak musel spokojit se 2 druhými místy. Stejná pozice je i v průběžném hodnocení šampionátu, který vede Febr o 39 bodů před Bauerem. A nyní pojďme na třídu Junior Rok. Ta je velmi vyrovnaná. Na 4. místě byl před Sosnovou Tomáš Stráňava, který má startovní číslo 17. Jeho soupeře by mu ale možná mohl někdo závidět. Spolu s ním totiž v této třídě závodí Lucie Makarenková s číslem 48. 3. místo měla před tímto víkendem Bára Štěpánová, té patří startovní číslo 21. A nesmíme zapomenout ani na Gabrielu Jilkovou. Ta má 31 a je vedoucím závodníkem průběžného hodnocení českého mistrovství. Start vyšel nejlépe Makarenkové. Ta jela do první zatáčky na prvním místě a vyhnula se tak menší kolizi, na kterou naopak doplatila Jilková. Do té totiž narazil Stráňava. Pořadí se tedy po chvíli ustálilo takto. První jela Lucie Makarenková, za ní pak Štěpánová, Jan Vítek mladší a s 21 byl na 4. místě Stráňava. Jenže ten se svou pozicí nechtěl smířit. V první jízdě totiž zvítězil. Své skvělé formy chtěl využít i teď. Dokonce se na chvíli probojoval na 2. místo. Tomu ale moc dlouho nepatřilo. Štěpánová si ho vzala v zápětí zpět a dál se snažila udržet vedoucí Makarenkové. Mezitím se o velkou stíhací jízdu pokoušela Jilková. Tato druhá bodovaná jízda pro ní nezačala úplně nejlépe, přesto prokázala velké závodnické srdce a jela naplno dál. Nakonec dokázala vybojovat 4. místo a dál vede šampionát. Zvítězila Lucie Makarenková. Nejúspěšnějším jezdcem víkendu se stal Tomáš Stráňava. A nyní už se na start vezou motokáry i někteří jezdci, kteří patří do třídy EasyCard 50A. Zde je situace také velmi vyrovnaná. Před tímto víkendem vedl šampionát s číslem 59 Dušan Kouřil. Pouhé 4 body za ním byl s 22 Martin Augustín. Bez šance na titul není ani Jakub Roubíček. Toho poznáte podle bílé přilby a startovního čísla 1. Roubíček první jízdu v Sosnové suverénně vyhrál, jenže ve druhé se mu už tolik nedařilo. Na vině byla technická závada jeho motokáry. Přestože startoval z první řady, ihned ho začali jeho soupeři předjíždět a nenávratně mu zmizeli. Na prvním místě tak jezdil s 55 Zdeněk Tlachač. Ten zatím nemá mnoho závodních zkušeností, ale neustále se zlepšuje. V úvodní jízdě byl sice až 9., ale nyní si vše dokonale vynahrazoval. Na 2. místě jezdil s 20 Marek Mizera, ale ani jeden z nich si už nepolepšil, natož aby ohrozil tohoto vedoucího závodníka. Zdeněk Tlachač si připsal první cenné vítězství a spolu s ním i první body do hodnocení šampionátu. Pojďme si ale také říct, jak se nám změnila tabulka hodnocení jezdců. Přestože Roubíček dojel v této jízdě na posledním místě, díky předchozímu vítězství skončil v Sosnové celkově 4., ale co je podstatnější, dostal se do průběžného vedení. Druhý je o 3 body zpátky Dušan Kouřil, o 4 pak 3. Martin Augustín. To už se ale díváme na třídu Bambíny a kadet. V kadetech vedl Tomáš Korený s číslem 52, ve třídě Bambíny Dominik Javůrek se 7. Uvidíme, jak Sosnová s pořadím zamíchala. Start této druhé jízdy se nejlépe vydařil motokáře s číslem 105, což je David Klár. Tomu patří v šampionátu 2. místo za Tomášem Koreným. Klár první jízdu nezvládl, když společně s Janem Filipem a Tomášem Salvou do cíle nedojeli a nebyli klasifikovaní. Za to Korení první jízdu ovládl a zvítězil. Soupeřem mu byl jen Jan Ošmera se startovním číslem 56, ale ten za ním zaostal o více než 10 vteřin. Co se Klarovi nepovedlo v první jízdě, vynahradil si to v této druhé. Nyní vedl od první zatáčky. Za ním pak bylo pořadí následovné. Druhá pozice patřila s 54 Tomáši Salvovi. Třetí byl Jan Filip s číslem